Babče, blinkr. To je rakušák, on nemusí. A je zelená, tak mu to zdechlo nebo co? Tak už to nestíneš, už je červená, ty vole. Mu to zdechlo. To je rakušák, tak má Němec a Belgie. Aha, ale Rakousku je SPZ-ku. Aha, tož... Tož pronajaté, no. Je to z říše. Všetci byli v říši. Zrovna má 208 Peugeot. Ano, německá třetí říše a teď je bruselská čtvrtá říše, ne? Nebo jak je to? Taky volno by. Airline. Pivo? No. Jako v ruce? Ne, v plechovce, ne? No.